Také v tomto filmu hráli chlapce školou povinné už dospěláci. Ladislavu Beškovi a Krhounkovi, Františkovi Filipovskému, bylo v době natáčení dobře před 30 let. Pokud jsem dobře zaregistroval, tak patřil ve zvuku, ale v podstatě vyřešeno. Někdy lepší jenom zvuk, než to byla dostá obraze. Nápad natočil komedii na základě fejetonů Jaroslava Žáka se setkal s odporem představitelů ministerstva a školské správy, až autorita filmového poradního sboru dopomohla k realizaci projektu. No, já si myslím, že všeobecně za špatě nemají jednoduchší teda. Vůbec, ani ve škole základ života, ani v normálním životě. Jednu ze studentek si zahrála sestra pozdějšího prezidenta ČSSR Antonína Novotného. Tak na tohle je vidět, že když tam dojde k těm patkám, že přeci jenom to není tak drsný jako v dnešní době, že ta tehdejší doba bych řekl, nebyla tak drsná jako ta dnešní. Retroatmosféra 30. let na periferii pražských zákoutí. A Marek Vašut v životní roli na motivu skutečného osudu boxera Bernie Jakše. Tady je vidět, že se herec někdy fakt musí naučit ten sport, aby byl dobrý ve filmu, a tady jsem to povedlo, že mu to může člověk věřit. Bernie Jakše byl také prvním Čechoslovákem, který boxoval o titul profesionálního mistra světa. Já si myslím, že není důležité umět rány přijímat nebo rozdávat, ale spíš se jim umět vyhýbat. Tam mě zaujal herec Vašu, který se tam mlání pětma a teďka po těch letech ten se jedno komisí, že lidi jak propaguje lék na prostatu. Vašut byl na roli skvěle připravený. Takový český roky. Teď pro vás záběr zpomalíme, ať vidíte dokonalou hru těla. Autoritou. I takové bylo dětství scénáristy a herce Zdeňka Chvěláka, který film napsal podle svých skutečných zážitků a vzpomínek na dětství. Všechny scény z bytu rodičů, jako třeba tato, byly natočeny v domě, kde Chvěrák jako malý skutečně s rodiči žil. Kde jsou moje blatníky? Kde jsou moje blatníky? Já si pamatuju, že jsme dostávali taky vařečkou, a ze stejného jsme si strčili pod kalhoty polštář a tátek jel, že ho nevíjí, je to přesně takové, tak já myslím, že nějak podobně to bylo i tady. Tačko, jestli ho zmrzačíš? Neschovávej se za ženskou s papilče! Tak to si myslím, že je v normálních rodinách běžná situace. Nedívím se tomu vůbec. Kdo Budelová opět jako femme fatale. Radek Brzobohatý opět jako radař. I když jeho zhrzení pěnička tentokrát rány dostává. A stejně tak Kaskadel, který Radka v bytce zastupoval. Ten si totiž při natáčení právě této rvačky znamenil klíční kov. Tak hezký pálí se tu. Jako... Jak... Tý rvačky do srtu, když toho tam nebylo, ale tak hezký pálí se tu. Hezký rány. Čestný pěstný souboj. Jenom vždycky fascinuje, jak ty lidi, když dostanou tu ránu pěstí, odletí asi 6 metrů daleko, prostě převrhnou židly a přetočí se přes stůl a já nevím, co všechno ještě porazí během toho letu. To už je hrozně zajímavý. V reálném životě se vlítá přes stoly, ale dost času se rozhodněj, a nebo naopak jakoby zase jsou tak pevný, že se bojí člověk, kdo se jakoby může zranit, takže jakoby stoly lítaný. Židle stoly. Třeba to ani Štefan nebude. Třeba pošlou někoho jiný. A to pochybuju. Tady kdyby.
ten pokrok je na tom krásně zvěstný. Vy se můžete zabít, vy jsem koupili šát. Ale prosím tě, ty si se zblázně. A to ať mě šakule do vývrtky. No to udělám. Film Vesničko má středisková vznikl v podstatě náhodou. Při revizi archivu bylo zjištěno, že náměst filmu na samotě u lesa byl Zdenku Svěrákovi proplacen omylem dvakrát. A tak Svěrákovi navrhli, aby Vyžel nasal ještě jeden, aby peníze nemusel vracet. Náměst se o několik týdnů později dostal do rukou Jiřího Mencla a o realizaci bylo rozhodnuto. Já si vole! Pana Čepka bych se teda hodně bál. To můžu očím čišit jako nějakou důřivost. Toho bych se opravdu bál. Jednou jsem na té družství díky viděl na živote prát a byl to fakt dost podobný. Takže to jako, myslím si, že je dobrý. Co děláte? No, to jste družstevníci! Tak máme za tebou desítku hlaček a skutečně připrzujeme. Kresinko, ty, která ta hlačka si jako nevíc zaujala v týhle pětice? Myslím, škola Základ života, ta byla taková, jako si myslím, že zasloužená, že já taky moc nemám ráda ty šprty, které jako práskají na druhý. A tak si myslím, že to bylo jako správně udělané. Víte vy, kdy vlastně poprvé v českém filmu se kaskadéři opětový dny začaly fungovat? Ale já si pamatuju, že táta, když si mě vyprávěl, jak to bylo, jak dělal judo taky v té době, a přišli filmaři a řekli, ale pocivem tady někoho dospadne ze schodu. A on říkal, dali mu zase nějaký jako slušný peníze na tu dobu. Šel, ale řekli, no tak v těchto schodu spadl, a taky mramorový schody, říkám, tak bylo to, tak dobře, tak akce, pak jsem spadnul, bez chráničů, bez ničeho. A bolelo to jako, dobrý to. No tak ještě po druhý. Po druhý, neznám se tam vůbec, nevěděl. Pětkrát to padal. A říká, to se nedá, to prostě nejde takhle dělat. Takže on prostě úplně zničený, žádný chránící nic takového. A vlastně, když ho to bude znovu, tak on říká, ne, prostě si najděte někoho jinýho a poslal tam kamaráda, co udělal, říká, to je perfektní, dobrý prachy, no má tam padne, že schodilo. Tak tak nějak to začínalo. Další porek, a pak začali vymýšlet ty krabice, jako když se padalo z výšky papírový, to je český výmysl. To je opravdu český patent. To je fakt český patent, protože nebylo na fukovací madrase, co měli Američani, tak se vymysleli ty krabice a paradoxně jsou ještě daleko jakoby měkčí a líp se do nich padá než ty madrace. Každý z vás dostal jste fasku ve filmu reálnou, ne takovou, jakože se uhne hlava a... No, já dostal jednou, to nebylo ve filmu, to bylo v televizi a to bylo u Karla Šípa, jsme tady s mojí vlastní ženou a ona mě tam má dát fasku. A ona mě ji upalila takovou, že i ten šíp se to bylo jako zbytečně, jo, on sice říkal, jako, že no, tam je to sice manžel, ale aby to vlastně bylo jenom takový pohlazení. Jsi si koužil pohádala s Gordou Matěky, když jsem mluvíš, že byla dáši. To byla bomba, co se na mě vyrádila. Kdy kdo to asi někdy? Já si to asi nevybavuju, ale spíš mám pocit, že jsem spíš jako dávala. A jak je ten pocit, když mám udělit? Pro mě je to třeba paradoxně lepší, než když se s někým mám líbat. Fakt? Takový trošku Kdy se objevil Lukáš Vaculík, tam v době premiéry snímku dívky křičeli nadšením a zlobili se, když byl na plátně byt. Tohle film je ta ukázka, ale mě vzbuzuje šílenou úzkost. Jednak z té doby a jednak z té brutality. Úplně se mi to jako, není mi to příjemné. Tak myslím, že na tu dobu, když se ten film točil, tak to bylo dobrý. Zatímco Vaculíkovi psal Jaroslav Soukup roli přímo na tělo, jeho partnerku, slovenskou herečku Taťánu Kulíškovou, hledal dlouho. Ale. Ve skutečném životě měla Kulíšková osud až tragicky podobný tomu filmovému. Stejně jako Vaculík ve filmu, i její manžel jako mladý tragicky zemřel. Ale.
Hostinský v podání Josefa Brejbla se při natáčení s imaginárním protivníkem měl co ohánět. Nejdříve měl být obušek malý a chytrý trpaslík. Nakonec se od toho ustoupilo a Karel Mann, fázař a animátor Olivního Frnky, vytvořil obušek, jak ho známe. To je ideální, když dostane herec takovouhle možnost prostě všechno kompletně zničit. A ještě to užít, takže já myslím, že ten cykl užil dokonale vypásek. Dnes už málo kdo ví, že scéna výprasku byla v dobovém tisku hojně kritizována. Novinářům vadilo, že je tak krutá a naturalistická. Dnes by stejně naopak doporučovali přitvrdit. Tak tady je naprostá výhoda, ale zároveň i nevýhoda toho, že je ten obušek kreslený. Výhoda proto, že nemusí dostat doopravdy. A nevýhoda proto, že to všechno musí zahrát sám. Já si myslím, že dneska by si víc lidí zasloužila, aby ten obušek jel dneska.